Když hokejovým fanouškům řeknete zázrak na ledě nebo turnaj století, hned vám odpoví Lake Placid 1980 a Nagano 1998. Tyhle olympijské hokejové turnaje přinesly příběhy, na které se bude vzpomínat ještě desítky let. Příběhy nečekaných vítězů, kteří se postavili silnějším. I v nedávné historii olympijských her ale došlo k velkým hokejovým překvapením. Top 4 hokejové zázraky. USA, Lake Placid, 1980. Pro spoustu Američanů je to největší americká sportovní událost 20. století. I proto se utkání USA proti Sovětskému svazu na olympiádě v Lake Placid začalo říkat zázrak na ledě. Hokej pod pěti kruhy měl tehdy jinou podobu a o vítězi rozhodovala finálová tabulka na místo vyřazovacích soubojů. V ní vedl před soubojem s Američany Sovětský svaz. Jenže 22. února šokoval výběr mladíků z amerických univerzit celý svět. Ani jeden z jeho hráčů do té doby neodehrál jediný zápas v NHL, přesto ve vyrovnaném utkání přetlačili hvězdnou sbornou 4-3 a v tabulce šli na první místo. Vedení do konce turnaje udrželi a neznámí mladíci tak získali olympijské zlato. Česko, Nagano, 1998. V roce 1998 se poprvé v historii kvůli olympiádě přerušila NHL a na turnaj tak přijeli největší světové hvězdy. Proto se čekalo, že zlato získá Kanada s Wayneem Gretzkym, Američané nebo Rusové, zatímco spousta českých hokejistů se společně viděla poprvé až na turnaji. Trenér Ivan Hlinka ale poskládal tým, který se stal legendárním. Český národ se během několika únorových dnů zamiloval do brankáře Dominika Haška, který svými zákroky deptal soupeře. Češi vyřadili ve čtvrtfinále USA, v semifinále s Kanadou se rozhodlo až na nájezdy, který jako jediný proměnil Robert Reichl. Wayne Gretzky tehdy pro hru obrečel na lavičce. Dál už to všichni určitě znáte. Ve finále s Ruskem dal jediný gól obránce Petr Svoboda a Češi přepisovali dějiny. O tomhle týmu světové hvězdy vtipkovali, že z olympiády brzy poletí domů. Spletli se. Když tenhle tým dorazil domů, vítalo ho narvané staroměstské náměstí jako olympijské vítěze turnaje století. Bělorusko, Salt Lake City 2002. Pro Bělorusy byl úspěch už jen to, že se do hlavního turnaje dostali z kvalifikace. V zápasech základní skupiny s přehledem prohrávali, ve třech utkáních navíc dostali 22 gólů. Ve čtvrtfinále nakonec narazili na suverénní Švédy, kteří do té doby na hrách nezaváhali. Skóre bylo dlouho vyrovnané, až 2,5 minuty před koncem vystřelil obránce Kopat ze středního pásma a brankář Salo zasáhl puk lapačkou tak nešťastně, že se mu svezl po zádech a došoural se až do branky. Bělorusové senzačně postoupili a i díky téhle trefě skončili na čtvrtém místě, což je jejich historický úspěch. Německo, Pchjongčchang, 2018. Olympiáda v Jižní Koreji byla první po 20 letech, která se musela obejít bez hráčů z NHL. Absence největších hokejových hvězd otevřela šanci na olympijský kov pro země širší hokejové špičky, čehož dokázali využít němečtí hokejisté. Na těchto hrách senzačně došli až do finále, což by se ještě před turnajem zdálo jako sci-fi. Vždyť poslední hokejovou medailí na olympiádě pro ně byl bronz v roce 1976, které tehdy vybojovalo západní Německo. V průběhu korejských her ale nečekaně vyřazovali favority a nakonec bojovali o zlato. Ještě minutu před koncem finále vedli nad olympijskými sportovci z Ruska, ale pak srovnal Gusev na 3-3 a šlo se do prodloužení. V něm rozhodl Kiril Kaprizov a Němci si na krk pověsili olympijské stříbro. Historický úspěch pohltil i celou zemi, kde fanoušci i hráči mluvili o zázraku a německém Naganu. A na jakou hokejovou událost nejradši vzpomínáte vy? Napište nám to do komentářů pod videem.